Krásný dobrý den, já vás všechny moc zdravím. Já jsem si dneska pro vás připravila představení 2 produktů, které máme celkem čerstvě na našich stránkách. Dneska to nebude kosmetika, naopak budou to přírodní doplňky stravy od značky Naidaja. Tak ten první, který mám v ruce, ten se jmenuje Menopauza a je to pro ženy, které se zrovna nachází v menopauzálním období. Spadá do toho i ta perimenopauza. Pokud nevíte, co to je, mrkněte se na náš blog. Určitě je to zajímavé čtení. Je to něco, prostě, co je přirozený pro naše ženství a my se tomu teďka hodně věnujeme i s paní gynekoložkou Táňou Glosovou. A ten druhý přípravek, který mám v ruce, tak ten se jmenuje Duševní zdraví, stres a spánek. A je to právě produkt na podporu normálního fungování nervové soustavy. Tak a já vám teďka řeknu detailnější informace k těm všem produktům. Tak a jako první si představíme tento produkt. Je to produkt s názvem Duševní zdraví, stres a spánek. Je to unikátní kombinace vitamínů a minerálů a bylinek. Za zmínku stojí ashwagandha, vitamin B12, je tam chrom, L-theanin, pak tam je zelený čaj, probiotika a hořčík. A všechny ty jednotlivé složky napomáhají právě k té normální činnosti nervové soustavy, podporují to duševní zdraví a relaxaci, bojují proti stresu a snaží se zlepšovat spánek. Hořčík sám o sobě přispívá ke snížení míry únavy a vyčerpání. Ta ashwagandha, ta je hodně teďka propíraná bylinka, je to takzvaný indický ženšen a ten má adaptogenní vlastnosti, které pozitivně působí na duševní zdraví, relaxaci, koncentraci a únavu. Je tam potom i právě vitamin jako chrom, který přispívá k normálnímu udržení glukózy. Dále je tam vitamin B12, který napomáhá k normálnímu metabolismu homeocysteinu, který je spojován právě s tou úzkostí. Takže ten produkt se nám strašlivě líbil, protože vyčerpání a únava a stres je něco, s čím se pereme každý den. A určitě ten produkt teďka zařadíme do naší denní rutiny. Takže pokud vás něco takového trápí, tak určitě mrkněte, napište nám, jestli máte nějaký dotaz a my ho rádi zodpovíme. Tak a ještě k tomu druhému produktu, tedy Menopauza. Je to opět unikátní kombinace vitamínů, minerálů a bylinek. Za zmínku stojí kyselina hyaluronová, ashwagandha, maca, vitamíny K, D, B, A, magnézium, nebo tedy hořčík, nebo červený jetel. Všechna ta kombinace bylin a vitamínů podporuje vlastně ten menopauzální komfort. Vitamíny K a D pomáhají k udržení normálního stavu kostí. Biotin, ten přispívá k udržení normálního stavu vlasů. Vitamíny A a biotin podporují normální stav pokožky. Maca, ta je hodně teďka probíraná a známá, podporuje přirozenou plodnost, sexualitu a vitalitu. No a vitamin B6, ten přispívá k regulaci hormonální aktivity. Takže pokud se právě nacházíte v nějakém tom perimenopauzálním, menopauzálním a pomenopauzálním období, tak určitě se mrkněte na ten produkt, koukněte se na náš blog. My budeme rádi, když napíšete třeba i nějaké dotazy, protože mám pocit, že furt menopauzální období je hodně velké tabu. Všechny ženy se tam v nějaký moment prostě potkáme, takže není za co se stydět a naopak je fajn prostě mít něco, co nám pomůže cítit se líp ve vlastním těle. Takže určitě mrkněte na ten produkt a dejte nám vědět. Tak já doufám, že jsem vám dobře představila ty produkty. My jsme z nich nadšení.
Pokud budete mít jakýkoliv dotaz, neváhejte se zeptat, pošlete nám mail, na Instagram. My pokud nebudeme vědět osobně tu odpověď, tak napíšeme buď do Najdáji, nebo se můžeme zeptat paní doktorky Táni Glosové. Jak jsme říkali, tohle téma, my se mu chceme hodně věnovat, takže určitě dejte vědět, jestli vás něco zajímá a my vám moc krát děkujeme. Mějte se hezky.